A jeho manželka se podrobila operaci 16krát násobně. And they said, she's finished. A doktoři řekli, není pomoci, prostě musí umřít. She had cancer of the bone. A měla rakovinu leukomie asi kosti. And cancer, of the lymphoid. A stejně to nemoc měla i po celém těle, metastáz. The doctor gave up on Doktoři nedávali žádnou naději, prostě i řekli, ať se připraví na to nejhorší. Take her home, he said. Vemte ji domů. I promise you no pain. A ona vůbec nebude mít žádné bolesti. I will give her heroin. Dám jí morfium. Drab, my drab, heroin. Morfium. Že jí dají lék silné proti bolesti, morfium. Because there's nothing I can do for her. She's finished. Je s ní konec, nemůžeme s ní absolutně nic dělat, jenom jí dávat léky proti bolesti. They said she will live 6 to 8 weeks. Oni řekli, že ona žije, ale že bude mít žít jenom 6 až 8 týdnů, jí dávali tu naději. There's nothing we can do. Dnes nemáme žádnou sílu ji uzdravit. We prayed in the name of Jesus. Ale modlili jsme se v mocném jménu Ježíš. A brečeli jsme před ním. A volali jsme a žádali jsme ho o uzdravení. When we asked the Lord, a když jsme se ho ptali, anebo když jsme se žádali Boha Ježíše, tak když jsme ho žádali a modlili jsme tak jeho síla, jeho moc přišla. You could feel the power of God. A ona pocítila tu boží sílu, tu boží moc, která na ní sestoupila. And God touched her. A Bůh se jí mocně dotkl. That's 8 years ago. To je 8 let pozadu, co se to stalo. What the doctors say, a co řekli doktoři, a co řeknou doktoři, ale co řekne Bůh, tak není to úplně stejné. My víme a známe jednoho velikého doktora, his name is Jesus. a to je Ježíš. Peni pravavem požehnimi nám do duchos. Peni pravá.